Začala první etapa modernizace a intenzifikace Čovky. Co nám má přinést tato modernizace? Podmínkou modernizace a intenzifikace Čovky, respektive čistiny odpadních vod v Úpici, je to, že se budou vypouštět lépe vyčištěné odpadní vody, hlavně s důrazem na chemické znečištění, což vlastně byla podmínka k poskytnutí dotace. I k tomuto účelu byla Čovka naprojektována. Po najetí zmodernizované a intenzifikované čistiny odpadních vod dojde k tomu, že se budou lépe čistit odpadní vody a bude snížené celkové vypouštění znečištění, chemického znečištění o 4,9 tun ročně. Záměr je takový, aby recipient nebyl zatěžován chemickým znečištěním a znečištěním fosforem, což má za důsledek to, že ve vodotečích potom přerůstají sinice a chemické znečištění. Takže efekt by byl takový, že vodoteč bude čistší, to znamená řeka Úpa a následně přehradní nádrž Rozkoš, kterou bychom jakoby méně zatěžovali našimi odpadními vodami. To je účel poskytnutí dotace z fondu Ministerstva životního prostředí. Nacházíme se na Úpické Čovce. V současné době probíhá intenzifikace a modernizace Čovky. Co všechno se musí dělat? No, tak v první řadě bylo potřeba demontovat stávající strojní zařízení, který tady vlastně to stávající ještě vidíte v tom jednom biologickém reaktoru. No a následně proběhla betonáž nových dělících stěn, a aby bylo možné vlastně celou tu zmodernizovat nebo zefektivnit ten provoz toho zařízení. Stavebně je to v tuhle tu chvíli hotový. Proběhlo očištění stávajících betonových stěn, to je z toho důvodu, že ta čistírna odpadních vod nebo ty nádrže byly netěsný, vykazovaly průsaky, takže to bylo potřeba vyčistit a bude to potřeba celý zasanovat a utěsnit tak, aby v budoucnu nedocházelo k průsaku těch čištěných vod a případnému k nehodnocení těch vod spodních. Další etapou, která tady na tom proběhne, potom bude montáž nového strojního zařízení, který to zefektivní. No a následně přejdeme k druhé nádrži a tady bude probíhat jedno a to samé. Takže v současné době máme hotovou polovičku, je to tak? No, když to vezmu investičně, tak ne, ale pokud bych to vzal stavebně, tak ano. Jak to vypadá termínově? Termínově musím říct, že jsme na tom velice dobře. Plníme jak časový, tak finanční harmonogram stavby a pokud všechno bude pokračovat tak, jak je naplánováno, tak nebude žádný problém a stavba určitě bude předána včas a v termínu. Děkuji za rozhovor. Rádo se stalo. Pro televizi S Jaroslav Jebousek.